Ahoj, zdravím z Crafteru, mého dalšího videa, Minecraft. Už promiňte, ale dlouho jsem nehrál Minecraft a mám také domy a trapku. Já jsem dlouho zapomněl, jakože nehrál, já jsem ho hrál dlouho, ale zapomněl jsem a vidíte tohle, o tomhle přesně mluvím. Tohle si to celé musím všechno osvětlit, že tě zmlátím, Jirku. S tebou nebudu štvát. Jen normálně takhle zmlátím a bude to hotový. Čus. No fakt. Dobrá. No, co dodat? Hodně se mi to tu zlepšilo, potřebuju ale... Jo. To, co se přidalo s tím, jak se to jmenuje? No. S Halloweenem je jste mohli čekat. Co to je? Je to paintball. A jsem neskutečně rád, že prostě no zkrátka jsem to skutečně rád, konečně, že už tu přidali nějaký paintball a mám trapku. To už jsem vám říkal. Jo. Spawn. Budu si dělat trapku i na další věci. Třeba na další zvířata, home. Ale jdu si zpátky nastavit home na tady, v tomhle. Lomeno set home. A další věc, co udělám, bude, že si vezmu, já potřebuju vlnu, no, už ji vlastně mám. Chci si totiž udělat postel, abych se mi to automaticky vždycky savelo. Postel vlastně můžete dělat z každé vlny, nezmění to ani barvu, nic, takže to máte vlastně dobrý. Oh my god, to má rychlejší si vzít tu sekírku. Zase budu hledat a už bych to měla rozbítí. Tady. To mám strašný zmatek, někdy si to musím uspořádat. A tady si hodím postel. Počkej, co to bylo? Ha, tak to jsou dobré lagy. Jsem vyspaný a jdeme ven. Lomeno home. Tak a potřebuji jídlo, to mám tady ten masový. A teď lomeno máme zraja. Majo in. Tak hele, lomeno spawn. A dost. Prostě jdu se tam podívat, jak se tam hraje a kdy se dohraje, sakra. Protože mě to dost štve. Předpokládám, že to bude už za dlouho. VIP? Počkej, co to je? Iron VIP. 30. Iron VIP. Gold. A diamond.
Heal, Fly, sedm jméno, Warp, Vip svět, Diamond Armor, level, tak jo, kamu, kolik to stojí? Musíš, co to dalo? Alt, co? Ten sní. Mama, vezli jo? Ta mama! Tam je pub join, se čeká tady na pub. Paintball. Raz, dva, 4 hráči, jo? Však oni se jedu pokýt. A nevím, doma mám něco doma. Můžu něco dělat. Vlastně, ale pet home. A dám si místo toho set home tady. Postele. Lomeno set home. Set home. Možná zámku s ním. Goleme. Ta! Musím přece najít způsob, jak si něčím vydělat. V podstatě, kdybych tu neměl ty cedulky, kdybych zbořil tu začáteční úplně, tak by mi celé tohle spadlo, lava by se mi to vlila a stal by se mi z toho kámen. Kámen, teda, ne kámen. Víte co? Něco vám řeknu. No. Něco vám asi řeknu. Ale nevím co, asi si udělám portál do Nedru. Nevím sice, co tam budu dělat, ale něco určitě. Home. Tak. Mně už se nechce furt otevírat ty dveře, jakože asi to dám pressure plate. Pressure plate. Ale jenom ven si udělám pressure plate. Dovnitř si budu odemykat, ale prakticky se mi to bude zavírat dovnitř samo. Vidíte? Jestli víte, jak se dává privátka na dveře, protože mi tu furt kamoš leze, tak mi to prosím tě řekněte, protože by mi to dost bodlo. Si vykraftím aspoň nějaké brnění. Kolik budu potřebovat, si vykraftím. Ale mám na to právo si to brát, protože jsem všechno jsem postavil já, takže mám velké právo si to všechno vzít. Ale ne, proč to dávám dvojitě všechno? Můžete mi říct, co to je za lag? Super, takže mi zmizl, aha. Víte, že to je tak strašný, úplně, ty jejich Vidíte to? Já si s tím lámat hlavu nebudu, jakož prostě. Dostal jsem to, tak se s tím lámat hlavu nebudu. Tak, odeču si to.
A ještě si vezmu nějaký tyčky. Tyčinky. Tady. A udělám si komplet výzbroj. Sekírku už mám, takže meč. Lopatu. A ještě lopatu, potom sekeru. A potom sekerou. Co je ještě potom? A klub. Tak, mám komplet železnou výzbroj. Udělám to takto. Tak, ne. Meč, potom potřebuju. A nakonec nejméně potřebuju. A odevzdám všechny věci, co nepotřebuju momentálně, a není to něco jako železo. A tohle taky už nebudu potřebovat, takže vidíte to, jak se ten pressure plate hodí? Nemusím se vůbec s tím štvat. Doufám, že už půjde Maja. Lomeno spawn. Tak uděláme trošku akce. Dám si zvuky. Tak, přesně na prostředek a dám si warp hero berry. Ne. Co? Tak jak to byl ten warp? Co? Tak už to asi zrušili, nevím. Asi. Fuj, to je hnus. Ale pořád už jenom 3 a ten jeden ani nemá meč, takže to nebude moc dlouho trvat. Si počkám, Jikuš. Kdo si počká, ten se dočká. Ať se nenudíte, tak to zapnu, až budu moct. Jakože až to půjde, tak čau. Nebo aspoň to chvilku. Jsem zpátky, no a už hráči už stejně nemůžu, už mi vypršel čas na počítači, který mám určený, takže nemůžu, no co se dá dělat, zase něco potom vykutíme. Čau.